Nejoblíbenější grilovací záležitost v České republice jsou jednoznačně žebírka. Já je taky miluju, vy je taky milujete, takže nedá se nic jiného dělat, než si je dneska připravit. My jsme je na tomto kanále už dělali několikrát, ale dneska si uděláme i nějaký svoje domácí raby, ukážeme si jednu barbecue omáčku, ukážeme si různý druhy na kořenění a taky si ukážeme, jakým způsobem ty žebra můžete posouvat chuťově jinam. Takže my si uděláme dneska 5 druhů žeber, každý bude chutnat úplně jinak. A samozřejmě dneska bude i pálivé, i na to dojde. Žebírka máme perfektně připravený díky dobrému řeznictví a pokud je chcete taky a chcete to mít připravený, hotový, nechcete se s tím dělat, tak se podívejte tady dolů, najdete tam seznam, přímo odkazy na to, jak si je objednat, takže nemusíš nic hledat. A já jsem dneska vzal klasiku žebírka, ale taky jsem vzal hodně masitý žebírka, ty si uděláme trochu po česku. Jdeme na to, ale jako první si, přátelé, musíme připravit ty kořenící směsi, čemuž se říká rab. A my si dneska připravíme svoje ty raby, protože nebudeme žádný kupovat. Ukážu vám, který mám nejradši a který nejradši používám a namícháme si je přímo tady na tomto stole. Tak jdem na to! Pusťte 80kovou hudbu a je bada badu! Jdeme si připravit vlastní kořenící směs. Někdo dává přednost tomu, že si tu směs koupí, já nejsem přímo takový člověk, takže já si to radši vždycky namíchám, ale pokud chcete, nemusíte tuhle tu pasáž vůbec dělat, můžete ji rovnou přeskočit. Máte tady dole kapitoly, takže můžete rovnou přeskočit na to, jak kořeníme žebra, ale pokud si chcete připravit vlastní kořenící rub a líc, jak my říkáme, tak musíte sledovat tady ten návod. Jdeme na to. Tak jako první si uděláme úplně klasiku, protože budeme dělat ty vysoký žebra, kde máme maso, a ty si uděláme jako po česku, takže tam budeme dávat opravdu jenom jednoduché věci. To znamená, začneme solí. Já nemám rád právě na těch hotových rabech to, že hodně často jsou strašně přesolený. My si dneska taky jedny použijeme tady, protože minule, co jsem dělal sekanou, tak mi tady něco zbylo, takže použijem určitě, ale já dávám vždycky tak 10% soli, jo. Tady mám teda to otevřený na málo, já si to musím trošku víc otevřít, tak. To znamená, takhle na dno dám soli. Vždycky můžu přisolit, jo, ale od soli už to nejde. A to si udělám do každý ty mističky, protože to budu dělat do každého toho rabu. Připravíme si tady 4, ačkoliv máme 5 žeber, protože ty jedny, jak jsem říkal, budeme připravovat s tím hotovým rabem koupeným. A teď už budeme postupovat postupně, abyste v tom neměli takzvaný galimatiáž. Přesně tak. Takže prosím nějakou hezkou hudbu 80kovou. A jdem na to. Na český žebra si to uděláme jednoduše. Dáme cibuli sušenou, česnek sušený, kmín, ten máme mletý, pozor, nemáme drcený, ale mletý, aby nám hezky držel, a sladkou mletou papriku. A když budete chtít trochu pikantní, můžete přidat chili, ale my to budeme dávat do jiných žeber, takže to tam dávat nebudu teďka, jo? Tak otevřu si tady tu papriku. Tak, to budu dělat tady nahoře, abyste ji zase mohli uzavřít, takže já to vždycky beru takhle pod tím. Může nahoře to nejde, víš? Můžeš snažit třeba jako pes, ale prostě to nejde. Nám je to jedno, že to nepůjde zavřít, protože my to využijeme všechno. Takže papriku, takový 2 lžíce dáme. Kmín, ať se nám zepře. Kmín, to je prostě uspávadlo, jo? To když si dáte, jak spíte, jako medvídci. Tak, zase toho dáme lžíci, to nám stačí méně. Granulovaný česnek, jak by řekli mý slovenští fanoušci, zas jsme nedali gol, kurňa, šopa. Je zajímavý, že nejvíc hejtru je vždycky ze Slovenska. Já nechci hejtovat Slováky, protože mám tady i fanoušky, kteří jsou fajn. Ale nechápu to, že vždycky nejvíc hejtru je ze Slovenska. A před mistrovstvím světa v ledním hokeji, tak nejvíc Slováků furt psalo, a Čechůni to nedají, a Čechůni zas nic nevyhrajou. Tak to by mě zajímalo, kde jste, kluci, teď? Prdli. Že my vám třeba fandíme v hokeji, jo? My nejsme takový, že bychom chodili psát, Slováci to zase nedají. Česneku dáme pořádně, já si myslím, že takový 3 lžíce. Jo, ať je to hodně česnekový, ať nám to trochu připomíná, jako když si děláte výpečky. A sušené cibule, to víte od minule, že mám hodně rád, že? No tak hodně jí dáme, hodně. A teď už je to jednoduchý jako facka, přidáme tam ještě pepř. Tady to není žádný Texas ráb, takže nebudeme to přehánět s tím pepřem. Je to taková česká chuť. Tak zamícháme normálně prstem, tak jak ses narodil. Krásně to promíchám, abych to měl rovnoměrně promíchaný, aby jsem nikde neměl hrudky. To se nám občas dělá, protože máme tam papriku, máme tam sušenou cibuli a to jsou takový náchylné věci k tomu, že to hrudkuje trošku. No a okoštujeme, jestli to máme doslaný. Já si myslím, že úplně perfektně. Tady trošku ty soli přidáme. Ale jenom opravdu maličko. Ale když byste to pak jako okoštovali a vyzkoušeli to s takovýma těma koupenýma rabama, tak tu cítíte, že to je fakt dost méně slaný, jo. Tak a krásně to je úplně chuť jako opravdu pečený buček. Český, hezky, zelík, knedlík, to bych si dal. Druhou kořenící směs, kterou si připravíme, si uděláme pořádně pikantní. Takže zase si vezmu tady připravenou tu sůl a tady budu používat sušené chalapeno. Výborný, měli to teďka fakci, takže paráda, ještě jsem něco ušetřil. No. A budu používat taky chili, což je asi jasný. Jinak je ten postup dost podobný. Dáme si tam česnek a cibuli sušenou. Tady mám cibuli, 2 lžíce, česnek,
zase, tak dvě lžíce. Mletá sladká paprika, tady jí dáváme míň, protože co? Protože tam budeme dávat ještě to chili, takže jenom takovou lžičku, jo. Ještě si to trošku vylepšíme bylinkama, takže dáme oregano. Ještě, že to koření jde dobře odvírat. Tak, toho oregano dáme lžíci. No a čas přichází na chili, kajenský pepř takzvaně. A nebojíme se, chceme, aby to pálilo, jo? Takže dvě lžíce. Pokud to chcete méně pálivý, dáte si méně. To jste nevěděli, co? No tak, od toho jsem tady jako moderátor, abych vám to řekl. No a přidáme ty sušený jalapeños. Je fajn, že už se začaly prodávat normálně v českých krámech. Dřív jsem to musel objednávat přes internet, ale dalo se to sehnat samozřejmě. Nicméně, takhle to je pohodlnější. Takže dáme poctivě. Já myslím, že to je taková lžíce. A samozřejmě, protože to už je takový trošku do Ameriky, tak tam patří pepř. A rovnou jako DJ pustil super hudbu. Kampo.cz. Pořádně, neboj se toho. Pokud máte mlýnek jako já, tak asi nějakých 40 otočení. A 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Zamícháme. Nejhorší je, že si musíš pamatovat, který, abys to pak nespal. Naštěstí tady mám kluky a oni si to pamatujou, jo? Tak tady to musíme promíchat trošku víc, protože tady máme tu papriku. Jalapeño, to bychom nechtěli, aby byla jenom na jedné straně. No a zase koštneme, jestli to máme doslaný, jestli to je v pohodě. Jež, to je dobrý rap. To je dobrý rap tohle. To mě baví. Solid nebudeme. Přátelé, víkendového grilování, teď to šoupneme trochu do exotiky. Uděláme si kořenící směsi dvě, které asi úplně neděláte. Já se přiznám, že tu jednu jsem taky ještě v životě nedělal, ale tu druhou ano, to už jsme tady dokonce natáčeli na kanále, takže si ji můžete najít. Možná tam budou drobné odchylky, možná jsem to před těmi lety dělal trochu jinak. Dneska to udělám takto. Takže potřebujeme zase sůl, to už máme připravený. Tentokrát, přátelé, potřebujeme taky kafíčko a my si ho uděláme pěkně čerstvý, takže si ho namelem. Já teda nevím, jestli to půjde, protože já jsem tady ten mlýnek našel na půdě, takže nevím, možná v něm jsou myši ještě. Ale vy si to doma namelte normálně. My se toho nebojíme, ale to je krása, ne? To je, takhle dělecky babička seděla, viď? A už jela. A pak si udělala normálně toho Turka. No a potom udělali v takových těch jednotách ten mlýnek, že si to namleli už babičky tam. No a bylo po srandě už. Hele, já se podívám, kolik toho mám, protože já z toho zase nepotřebuji moc, jo. Ještě. Ono to vypadá, že už to napadalo všechno, ale semletý to ještě není. No a protože to nemele rovnoměrně tyhle mlýnky, tak někdy ty babičky to musely přemílat ještě po druhý, po třetí. No? A nebojte se to kafe používat, protože ono to vypadá, že říkáte, ježiš, to bude jenom hořký, ne? Nebo nebude, přátelé. To udělá takový jakoby karamelový tón na tom, je to paráda. Tak já mám umixu nějakou hudbu. No, to mě stačí. Dám tam to kafe. Vidíte, že jsou to nějaký dvě lžíce kafe, trochu hnědého cukru, já si myslím, že tak dáme podobně jako toho kafe, takže dvě lžíce, česnek, lžičku, nechcem přebít to kafe, jo, to kafe tam hraje prim. Úplně malinko sladký papriky, jenom tak jako spíš na barvu, než na chuť, takže dáme takovou menší čajovou lžičku a cibulku jsem chtěl, cibuluj, takovou polívkovou lžíci, jo. No a zamícháme to a je to, no podívej se. To je úplně roztomilý, ne? Tohle to u Pipa nekoupíš. No to se těší Honzín, protože Honzín miluje kafe. Je to tak? Jo. Takže hezky to zamíchám a ochutnám zase, protože je důležitý opravdu, abyste vždycky si zkontrolovali, že to je doslaný. Je, už to je úplně... To chutná jak cukrkandel. Na těch žebrech se vám z toho udělá jako jakoby cukrkandel, takže to pak chutná, když si představíte spouti, takový ten starý cukrkandel, tak to je ono. A teď si připravíme rap, který já jsem v životě ještě nedělal. Přijde mi to totálně šílený, ale když už tady máme dost žeber, tak to zkusíme. Poslední rap je totiž založený na skořici. Normálně jsem viděl, a možná si to uděláme i v díle, kde budeme dělat rolády. Oni dělají normálně jakoby cinnabuns, takový ty, znáte ty šneky, ty cinnabuns. To mi přijde šílený, ale vyzkoušíme. A dneska si vyzkoušíme jenom ten rap, jo? Takže zase potřebujeme cukr. Tentokrát ho potřebujeme dost, takže já si myslím, že takový 3 až 4 lžíce, no a skořici mletou, to nemusíte přehánit se skořicí, jo, to stačí lžička nebo lžíce. Já tady dám takovou větší kávovou lžičku a trošku tam přidáme cibule, aby to mělo nějaký pozadí chutě, oni tam nedávají, ale já mám rád tu sušenou cibuli, takže já ji tam dám. Zamícháme. Vidíte, že to je samý cukr hlavně, jo? A prostě je to jako když si dáte skořicový cukr, akorát je trošku osolený, protože potřebujeme samozřejmě to maso, jo? Tak nebudeme to mít jenom sladký. Já si představuju, že by to mohlo připomínat takový třeba slaný karamel nebo něco, jo? Tak ochutnáme. No,
kořicový šneci ze solí. A můžeme se pustit do těch žeber. A je na čase připravit si ty žebra. My si musíme z těch žeber sundat tadyhle tu spodní blánu. A důvod je jednoduchý, aby si nám to koření dostalo hezky do toho masa. No a pak, když to jíte, tak je to taky příjemnější. Nejlepší na to je, když použijete takhle normálně příbrový nůž. Budete potřebovat kuchyňskou utěrku nebo klasickou utěrku. Najdete si vždycky takhle mezi tou kostí a tou blánou místo. Někdy to jde dobře, někdy to jde špatně, jo. A tam si vlastně uděláte takovou mezírku a vidíte, že tady to vypadá, že to snad půjde dobře. Že já si to takhle jako by nazvednu, udělám si tu první část. No a potom buď to pomocí utěrky, nebo jestli mi to půjde rukou, uvidíme, strhnu celou tu blánu. A nebo jenom kousek. Já si vemu tu utěrku, počkejte. Jo, takhle krásně ji strhnu až do konce. Tady mi to zase utrhlo, takže musím si pomoct trochu. Ale můžete poprosit řezníka, aby vám to udělal řezník, jo? Nebojte se, ty řezníci jsou tady od toho, aby vám to maso připravili, takže klidně jim to můžete napsat. Je to takový trošku divný zlozvyk český, že ty řezníci v Čechách připravují ty žebra na grill, napíšou vám, že jsou na grill a přitom vám to pošlou takhle s tou blánou. Já si myslím, že když to je na grill, tak já, když jsem měl řeznictví, tak jsem to lidem už rovnou sundaval. Takže prosím všechny řezníky, včetně mistra Málka, nebuďte takový líní. Děkujeme. Takže tady to máme sundaný a takhle si to uděláme se všema těma žebrama. No. Dámy a pánové, jdeme si konečně nakořenit ty žebra, aby taky už Jdeme si konečně nakořenit ty žebra a dát je do grilu. A chci vám ukázat, že na dobrém řeznictví ještě můžete pořídit takhle krásný vysoký žebra. Takhle krásně vysoký žebra, ale to není úplně úprava, kterou dělají v Texasu, jo. Ona teda ani tahle ta úprava není, co dělají v Texasu. My už jsme vám to tady ukazovali, když se podíváte třeba na video tady v záložce Franklin's Barbecue a budeme si dělat competition, takže pak si tam pravíme taky žebra, bude to v jiném díle, jo. To nevadí, že to máme se řízli blbě, ale prostě máme krásně připravený na grill. Důležitý je, aby byly rovnoměrný. Takže pokud tady máme třeba v tomto případě, vidíte, že to je hodně nízký, se řízli dost, tak tady budeme muset ten konec uříznout, aby jsme to měli rovnoměrný, jo. Jinak tady bychom to měli totálně už spečený a nahoře by to bylo ještě syrový. Takže tak. Ale s tím si poradíme. Nejsme tady od toho, aby jsme se učili dělat co nejlepší žebra na soutěž, ale jsme tady od toho, aby jsme si udělali žebra na víkendový grilovačce, udělali si party, udělali si radost. Tak jdem na to. Takže já vezmu nejdřív ty vysoký žebra. Ty si uděláme po česku. Takže teďka potřebuji hořtici. Nic, vole, já jsem si někdy přijde pomoct, vole. Je, čau. Já myslím, že to jenom děláš, čau. Čau. No, ale to jde. No, díky, já mám teď masnou ruku, díky. No. Teď si ty žebra namažeme trochu hořticí, máme tady zase řeznickou hořtici od dobrého řeznictví, můžete použít, ale jakou chcete. Tady ta hořtice neplní funkci, aby nám dala chuť, ale plní funkci, aby nám drželo koření. Takže hezky to namázneme. Takovou jemnou vrstvu. No a my zděláme tu hořtici celou, proto do toho hrabu, jo? Jinak bychom to museli si dát do nějaký misky. Vezmeme si ten český hrab a pěkně jako cestář to pořádně posypeme. Pokud máte nějakou kořenku od nějakého koupeného hrabu, tak je to lepší, jo? Tak z ruky, ale to taky jde. A hezky to pokryjeme všude. Pořádně. Ano, je důležité pořádně. Přesně jak to říká Honzín. Upěchujem, no ty budou. Ty se nám budou dělat samozřejmě díl tyhle žebra. Já si myslím, že ty nízký budeme mít za 3 hodiny hotový, protože jsou opravdu hodně nízký. Tyhle si myslím, že budou tak 5 hodinek. Tak, otočíme. Tohle je prostě spíš bůček, jo. Ale vím, že v Čechách je hodně oblíbený, že se dělají ty vysoký žebra, že lidi chtějí to maso. V hospodách je to oblíbený, že jo, to je jasný. Když dostaneš takový ty žebírka, že to jsou jenom kosti okousat, tak tě to docela zklame za ty 3 kila. No takže takhle si to uděláme pěkně vysoký žebra po česku, ale pak si uděláme klasiku, tak jak se to dělá. No já neumím levou kořenit, takže musím si utřít, počkej. Já mám Parkinson, víte, se klepe totiž ta levá. Tak jdem dál, posypeme si to zase i z druhé strany. Víte, že jsem si udělal akorát jsem si udělal toho hrabu. Akorát málo skoro. Teď to mám na tom stole, tak to na tom vytřu hezky. Všechny ty bakterie z toho stolu do toho dostanu. Tak a mám perfektně připravený ty žebírka po česku a teď si jdeme udělat další. Další virální recept je na kukuřici, který říkají corn ribs, takže kukuřiční žebra. To mě oproti tomu prvnímu receptu připadá celkem jako dobrý nápad, ale uvidíme, jak to dopadne. Takže příprava není nic moc složitýho, to je dobrý. No a vypadá to sympaticky, tak uvidíme. No asi a mít si trochu jinou kukuřici, ne? On se do ní dává víno a tak dále, takže proto nemusíme dávat víno, ale v tom receptu ten týpek taky nedává víno. To znamená, my tam teď musíme dát kuřecí vývar, ale já tady kuřecí vývar, jak vidíte, nemám, takže si nejdřív ho musím sehnat, jo? Kuřecí vývar, kde ho vezmu? No, puťa, no.
Dámy a pánové, tady máme ten případ, že ty žebra tady máme nízký na konci, takže tohle si uřízneme. Chceme to mít rovnoměrný, jo? Si můžeme udělat potom zvlášť jako takovou svačinu. No a zase je to stejný postup, ale tentokrát si děláme ty pálivý, takže si nejdřív umažeme hořticí. To je krásně žlutá hořtice tohle. Všechno to pořídíte na dobrým řeznictví a máte tam slevu, takže klidně koukněte. Tady dole je kód a můžete si objednat a můžete to mít doma. Nemusíte na to jenom koukat. Tohle je hrozně prasácký, to se nedá dělat na čisto. Vždycky každý vyčítá, vy to máte všechno takový zapláskaný, no tak dneska to máme všechno takový zapláskaný, no. Promiň. Teď použijeme ten náš pálivý ráb a zase poctivě. Tady to jde rýb, že jo, protože to není tak vysoký, ale musíme myslet na to, že potřebujeme obě strany, jo. Důležitý je, že my ještě pak budeme dělat barbecue omáčky, kterými to doplníme tu chuť. Takže tady to koření je jenom základ, pak ještě pojedeme barbecue omáčky. Ale teď už potřebujeme, aby to bylo v grilu, aby jsme se taky pohli z místa, víte. Vytřeme tady, máme zbytek a máme hotový pálivý žebra, jdeme na další. My už jsme si připravili grill, to znamená rozpálili jsme uhlí, dali jsme si tam udící špalíky a teď už si to budeme dávat do toho. Vodu tam samozřejmě máme a já miluju tenhle ten velký grill, ten se přesně hodí na to barbecue, na tyhle ty žebra, briskety a budeme si to všechno ještě ukazovat. Takže doporučuju na tyhle věci. Je to super. Ty menší grily mám zase rád na stejky a tak dále. Ale to je jedno, nebudem to pokecávat. Já si teď zavám krtka, protože ten proces je furt stejný. Prostě namažem hořticí, posypem kořením. A to bychom tady byli dva dny, takže prosím tě, krtku, ty budeš mazat hořticí, ano. Ty potřebuješ někoho pořádně rozmáznout. Tak, a já budu sypat, protože když to dělám sám, tak musím pak chodit se vždycky umýt a hodinu to trvá. No je právě dobrý, když děláte nějakou víkendovou grilovačku, ty žebra nedělat všechny stejný, aby každý ochutnal něco jiného, jo? Každý si pak vybere ty, který mu chutnají. Já prostě hrozně preferuju, když ty jídla jsou trošku jako hravý, že to je finger food malinko, že si přijdeš přesně tacos, miluju tacos, že si hraješ s tím jídlem, že si uděláš hezky dobře, prostě tak, jak to chceš ty, přitom ti ten hostitel vlastně to připravil, jo, takže to je super. Tak a teďka tam dáme rychle toho pipása, to nebudeme řešit. No a my tady máme koření od Pitmastera, protože pokud jste viděli, jak jsem tady dělal sekaný od třech borců, od mistra Málka, těhotného kuchaře a taky právě Pitmastera, tak jsem musel pořídit jeho koření. No a nechcem to vyhodit, že chcem to využít, takže vždycky, když budeme dělat nějaký barbecue, tak to určitě použijem. Je to škoda vyhazovat. No ale chceme vyzkoušet, jaký budou na žebrech tadyhle ty koření jeho. On je má teda dost slaný, na mě fakt jako hodně slaný. No a taky zdravíme těhotného kuchaře, který nám pod to minulý video napsal. Video se mu líbilo, tak to máme radost. Nevím, jestli to viděli kluci mistr Málek a Pitmaster, to nevím, ale kuchař nás pozdravil tam, takže dobrý. Jo, a to nebylo domluvený video, my se neznáme, takže tak. A je. Myslím, že se znáte, že udržujete nějaký kanál. Ne. Hele, takže barbecue wrap od Pipa. Hodně si lidi stěžovali, že se jim často stává, že jim to jakoby zvlhne to koření, ale mně se to teda nestalo. Tak nevím, jak to uchováváte, ale vím, že to psali ty, co to mají v té doze, ale takhle v tom pitlíku, co to mám z toho rohlíku, tak v pohodě. No a ještě tu máme SPG, promiňte, spok. To znamená, že tam je ještě cibule navíc, jo. Takže je to prostě... My neznalci se zeptáme. No je to sůl a česnek a pepř, jo. Ale tady je ještě cibule, protože je to SPOG, no já nevím, prostě to je Pipovo výmysl. No mě to prostě chutná jak podravka s česnekem. Tak, teď to všechno dáme do grilu a hlavně kluci si musí zapamatovat, kde co je. Necháme to zakouřit asi hodinku, já už nevidím nic, já jsem zakouřený už. No a potom to dáme do alobalu a budeme míchat s omáčkama. Dámy a pánové, tady na mém kanále najdete recept na dvě barbecue omáčky. Jedna je z whisky a jedna je dělaná taková sladká podle DJ barbecue. Někteří jste ji kritizovali, ale mnoho z vás si ji oblíbilo a my si dneska uděláme něco mezi. Uděláme si takovou vlastní barbecue omáčku, kterou jsem si vymyslel tak nějak teďka z hlavy prostě. Takže použijeme hodně koření, použijeme ketchup, použijeme rajčata, aby jsme tam neměli jenom ten kečup. No a prostě uděláme si takový myšmaš, použijeme jako, bude taková sladko-pikantní, jo? Tak, já si udělám tady, rozpálím si indukci, dám si tam maličko olivového oleje. To mi stačí málo, protože já to chci dělat na másle, ale vždycky se mi to máslo přepaluje, takže je lepší používat k tomu vždycky olej. Ale pokud jste mistři světa a moleta, tak nemusíte. Vidíme aspoň podle toho másla, jak nám moc to jede, když nám to nepojede. Přidáme si trochu, ta indukce už má to nejlepší za sebou, ale pořád funguje, to je hlavní. Tak, připravím si tady limetu, protože pak už nebudu mít čas nic krájet, pak pojedeme rychle. Důležitý je, že já když jsem koukal na recepty, co dělají barbecue omáčky v Americe, a vždycky to strašně napálí kořením. Zkusíme to taky, uvidíme, když to bude moc, tak pořád máme ještě barbecue omáčky a omáčky, které budeme používat mimo a které jsme si koupili, jo? Na dobrém řeznictví, nebo jsme si koupili i v obchodě. Tohle je taková jedna naše, ale potom budeme používat i ostatní. Důležitý je, že do tohohle budeme dávat kávu. Doufám, že už jste ji objednali. Jo, objednali. Tak trošku přidáme a jako první budeme karamelizovat cukr, ten si uděláme pěkně na karamel úplně a pak teprve tam přijde ten rajčatový základ. Můžete dát cibuli, můžete dát česnek,
normálně čerstvý, ale já všechno budu používat sušený, protože co jsem viděl recepty právě těch Američanů, tak se s tím zrovna moc nepatlají. Jo, prostě udělají to rychle. A já si myslím, že když si koupíte nějakou hotovou, tak je to taky tak. Jinak v grilu se nám drží teplota kolem 120-130 stupňů, klidně to může lítat až na 150, to vůbec nevadí, ale tady v tom velkém je to docela těžké, abyste se dostali na 150, takže my si tady budeme držet kolem těch 120-130. Tady u té indukce bohužel opravdu je tenká hranice mezi tím, kdy to jede a kdy to nejede. Tak a musíme ten cukr úplně rozpustit na karamel, ale nesmíme to spálit, jo, to by bylo hořký, to je asi jasný, ne? Tak dáme si do něj špetku soli, protože jako když děláte slaný karamel, už to krásně voní, já úplně miluju vždycky, když se dělá karamel, jak to voní. Ale co nemiluju, je jak se to pak musí umýt. Tak už se nám dělá karamel, hezky, už to začíná. Vidíte, že se nám odděluje prostě krásně to máslo od toho karamelu, jo? Vidíte to? Už krásně se dělá, tady by si mohl z toho udělat tofife, to by koukal děda. Právě mi on z ní přinesl kafe, protože to budeme používat. Tak tady už mi to hnědne, takže musíme rychle. A dáme jako první kečup. A rychle zarestujem. To je úkot. Krásně, hele. Už se to propojuje, takže teď je čas na ty rajčata. No a to nám udělá tu barvu, protože víte, že barbecue omáčka je taková tmavá, že jo, není to červený. Tak, teď už to můžeme zmírnit trochu. Tak, přijde tam trochu toho kafe. Tady si budeme hlídat hlavně hustotu, jo, podle toho kafe, takže koukneme se, jak jsme na tom. Ještě trošku můžeme, hele. Pohoda, to nám úplně krásně vyšlo. Jako první dáme tam trochu chipotle. Já mám tady chipotle tabasco, protože opět bylo fakci, já to miluju tabasco, takže škoda, že ještě jsme se nedomluvili na nějakým sponzorství, já nevím, že si to ještě tabasco nevšimli. Já takový propagátor tabaska tady. Osolíme. Teď tam dáme Worcester, bohužel tady mám nějaký úplně easy, já myslím, že takový 2-3 lžíce, jo. Lepší je, když si koupíte pravej nebo aspoň Heinz Worcester. Na řadě je sušený česnek, tady máme jenom zbytek, to je málo. Tak a teď to zkusíme jako ty amici, prostě pořádně, takže nějakých 5 lžic česneku. Sušené cibule, to samé. Tak míchneme si to, ať nám to tady nehrudkovatí. Ono nám to stejně bude hrudkovatě, tak musíme to rozmíchat. Nám to úplně zahustilo. No, tak trošku octa tam dáme, jenom maličko. Myslím si, že to je taková žíce, necelá, polívková. Tak vymáčneme tam taky limetu, nebo citron, to je jedno, co máte. Se zase budou lidi smát, když nemáte limetu, dejte tam citron, ale v tomhle případě nám jde spíš o tu aciditu, jo, nebo to, jestli to je limeta nebo citron. A teď nevíš, co acidita, viď? Si dělal machra v komentářích, ale jo, teď si fajzl. Dáme tam taky oregano, ať to máme trošku bylinkový. Žičku červený papriky a žičku chili. No a teď to provaříme asi nějakých 10 minut, případně si to můžeme trochu naředit, když bude potřeba. Ochutnáme, dosladíme, pokud bude potřeba, dokyselíme. Můžeme buď limetou, nebo octem. No a je to. A můžeme začít balit žebra. Je čas vyndat žebra a dát si je do alobalu a taky k ním přidat ještě další chuť, to znamená barbecue omáčku a něco mokrého. Takhle to říkám já, to znamená v jednom případě dáme pivo, v jednom případě dáme kolu, prostě všechno to uvidíte, jo. Tak jdeme na to, já si zavolám Krtka, aby mi s tím pomohl, protože je to lepší, když to děláte ve dvou. Tak jdeme na to, my už jsme se tady připravili, nebo Krtek nám připravil takovýhle krásný mističky z alobalu. Používejte silnostěnej alobal, můžete používat taky řeznický papír, ale v tomhle případě na žebra doporučuji spíš alobal. Vezmeme, prostě vždycky máme zástupce jedný tý chuti, takže vezmeme a dáme to do jedné mističky. Tak. Tak vem třeba z kořicový. Tak vem z kořicový. Nádherně. Dáš ty kozy? Dobrý sok. Ale musíš mi to dát. Tak. Tak, my si je takhle hezky snažíme vyrovnat vedle sebe. A ty skořicový si musíme dochutit teďka nějakou mokrou marinádou, protože v tom se nám to hezky bude glazovat. Tak, na skořicový si myslím, že přijde trošičku javorového syrupu. Nebude to moc na sladko? No, oni mají být, no, tak trošku ho tam dáme. Nebudeme to přehánět samozřejmě. Určitě potřebujeme na všechny dávat máslo, takže tady máme máslo připravené, to už jsem si nakrájel. Jsou to asi 3 nebo 2,5 másla, jo, tady nakrájené. A já si myslím, že bychom tam mohli šoupnout kolu. Tadyhle tu perfektní kolu, co tady máme, mají na dobrém řeznictví. Je to nějaká alternativa k tomu, než kupovat, mají klasickou kolu, ale já jsem milovník klasický koly, takže klidně tam dejte klasickou. Tak nebudeme to přehánět, aby nám to všude neteklo, ale zalejem to hezky, jo. No a myslím, že tam pošlem tu naší barbecue omáčku, kterou máme s kafem. Nebudeme jí dávat nějak moc, ale trochu, jo. Ona je taková hodně sladká, že myslím, že se k tomu hodí. Takhle. A ještě tam dáme klasicky nové Heinz barbecue, jo. To je hodně sladká. Tady ty žebra mají být prostě do sladká.
zabalíme, vrátíme do grilu. A teď si, kamarádi, zabalíme ty pálivý žebra a zase si je dochutíme trochu. Už je tam vidět normálně ten smoke ring nahoře, je to do růžova, pěkně jsme si to zaudělali, parádně. Možná mě moc nevidíte, protože mi tady jedeme ještě druhý recept, ale to je prostě nevýhoda toho vaření venku, jo, že mi potřebujeme natočit toho víc, takže omlouváme se. K těm pálivým dodáme sladkost malinko jabkama, co znamená, dáme tam trošku sajdru. Nebudeme to přehánět. Zase jenom tak trochu, jo. Ať... Tento přehánět mě musí něco zbejt na pití. No ještě to budeme potřebovat na jedny žebra. A chceme tomu dodat ještě trochu pálivosti. Takže tady máme žlutý abanero, který vyrábí Zachy. Zachy ho znáte, Zachy tady s náma bude zase dělat rodeo, takže ho uvidíte brzy. A každopádně je to docela dost pálivý, takže nebudeme to přehánět, ale trochu tam dáme, jo. Po kapem prostě. Myslím, že takhle ta půlka stačí. Můžeš si to olíznout krtku. Opět tam patří máslo. A tady máme barbecue omáčku Jack Daniels, kterou máme od dobrého řeznictví, tam ji mají takhle naváženou. A já si myslím, že to se nám na to hodí nejvíc. Takže hezky poctivě, půkněte se, to je úplně hustá, hustá, krásná omáčka. Nebojíme se toho, ať to tam pořádně je. Někdo možná bude řešit teď, že měl jsi to na to namazat a tak. Hele, nemusíš, jo, já to mám vyzkoušený, to máslo s tou tekutinou, všechno se to stejně jakoby spojí, takže je to úplně v pohodě. Zabalíme a jdeme do grilu a zase uděláme pak další. Máme tady ty kávový žebra, takže na ty si zase dáme trochu chuti, to znamená tu naší barbecue omáčku, kterou máme udělanou s tím kafem. Tady trošku bohatšejš, než jsme to dělali u těch ostatních. Máslo. Posypeme trochu cukrem, jenom malinko. Přidáme malinko sajdru a dáme trochu toho javorového syrupu, jo? A jenom opravdu jemně. Zase zabalíme, dáme do grilu. A teď tady máme ty žebra, které jsme kořenili směsí od Pipmastera. Použijeme barbecue omáčku, kterou máme z dobrého řeznictví. Je to jejich barbecue omáčka, takže je taková klasická, když jsem ji ochutnal, taková do kyselkava. Není to nic sladkého, jo? K těm přidáme trochu koli. Trochu másla samozřejmě, to musí být. Zabalíme, dáme do grilu a jdeme na poslední, to jsou ty český. Dámy a pánové, a teď si připravíme ty naše český žebra, to jsou ty vysoký žebra, takže určitě tam přijde černý pivo, to je jasný. Pěkně černý pivo. Dáme naší barbecue omáčku. To je nejlepší samozřejmě, jo. Domácí je domácí. Byl tučný, abych tam to másličko mal nějaký dál. No určitě, to nám to udělá trošku sosík. A dáme malinko javorového syrupu, ať to má nějaký šmenc. Vrátíme do grilu, tyhle ty žebra si budou dělat ještě tak 2 hodiny určitě, možná 3 hodiny při té teplotě 120-130 stupňů. Ty žebra tam ty máme hodně nízký, takže ty si myslím, že za hodinu budou hotový, když ne za hodinu, hodinu a půl, jo? Tak jdem na to. Přátelé víkendového grilování, já myslím, že žebra máme hotový, my je můžeme otestovat, teďka začneme těma kávovýma, protože ty vypadají, že už opravdu chtějí ven. Vyndáme vždycky jednou, ne, prostě jednu tu harfu a... Tak hele, krtek vyndá, hodí sem, abyste to viděli hezky na detailu. Já myslím, že právě vyndáš jenom jedno z toho jako... Hezky zabalený s tím sosíčkem. No to je hezký, ale já bych vyndal jenom vždycky tu jednu harfu. Tak si ji vyndej, já ti to vrátím zpátky. No, to si tu vyndej ty, když máš rukavice. No, tak to je chování, ještě stojíš no, v kameře. No, ještě stojíš tady, když si harmoničku, já to zabalím ještě pořád. To je harfa spíš. Třeba housle, mě to jedno. Tak, teď si to nakrájíme, přátelé. No, šťavnatoučký. Tady vidíte, že to je spíš takový dušený. My se ještě vyndáme z toho sosu, hodíme jenom na grill, trošičku ještě zaglazovat, dopéct, prostě aby nebyly takový vlhký. Takže můžeme vyndat z toho a vyházíme je na ten rož. A my to teďka s klukama ochutnáme, máme tady kávový žebra. Pojďte hoši, pojďte ochutnat, co jste tady... Hoši, hoši, hoši! Já si zlatý chci hoši. Dát kafe. Zlatý. Já si chci dát kafe, jdu do toho. Jaký, už jsem dlouho neměl kafe. Ale tam mi to slezlo pěkně z té kosti. Tady to je kostička pěkná na prostřed. A úplně no, voní to krásně. Takhle to volou od kostičky. Kousek kosti mi tam zůstal. Užívám gastroorgasmus. Kafe, ale ta marináda je taky cítit pěkně. Něco jsem dával. Hrozně to je fakt cukrkanda takhle. Ale kafe je tam jako, to jste dostalo až tí kosti jako. Tohle je fakt nejlepší prostě kořenící směs s tím kafem, to vyzkoušejte. No, s tím kafem určitě. To je úplně geniální. Děláme to po druhý, ale po druhý je to masakr. Jako. Vždycky je to fakt dobrý. No ale my teď ochutnáme další žebra, takže jdeme na to. Nepřežírejte se, vole. Teď tady máme žebra takzvaný pipovky. Hoši, pipovky. Pipovky, jo, jsem méně zvědavej. Já se nemůžu trefit, vole, mimo kost, vole. My tě krají šikmo, vole. No, tak to bude ten problém, vi? My jsme ještě nezapekli, vyndali jsme jenom z toho alobalu. Lepší, když to ještě zapečete, my vám to pak ukážeme na konci, jak jsme to zapekli. To bude zapečený. Ale my tu nechceme jít do noci, víte? Tak, ochutnáme na pipa. To...
Takový unifikovaný, no. Tím, že tam je ta naše barbecue omáčka, tak vlastně nevím. Táhne se ti pavučina z držky. Vidím. To je sníňa, normálně, ty ve, zajímavý, že tam pavouci dělají pavučinu s***, ale akorát Krtek ji dělá z držky. No, tak já jsem jiný prostě. Je to Krtek, ne? Čím kakáš? To se ani neptej. Patou. A barbecue omáčka to mohl dělat jiný level. Cukr kandle je pořád lepší. No, to jo. Je to lepší, to kafičko, no. Tohle je taková klasika, neurazně natchne. Zase si to ještě zapečeme v tom grillu, jo? A my jdeme na další. Přátelé, teď nás čekají skořicový, na to jsem fakt zvědavý, protože to jsem nikdy nedělal. Ale je to nějaký trend teďka na TikToku, že s tím dělají buček. Tak si to tady otestujeme a pak v díle, kde budeme dělat rolády, tak si uděláme. Mně se líbí tady ty, tady už z nich kouká kostička. Jo. Takže ty se mi skoro rozpadají, než je nám dám. Tentokrát jsme ještě trochu vyndali z toho alobalu a zapekli, jo, to je lepší. Tak já si mám to masíčko, ale je tam kostička. Tady máme i ten smokering už, jo. To je tím, že prostě předtím jsme to nechali jenom v tom alobalu. Trošku jsme spěchali, to se omlouváme. A zdraví kucí. Jo. No, a ono to je dobrý, jo. Hezky si to s tím prasetem hraje. Trošku jsem se bál, že to bude fakt jako výrazně skořicový. No, ale prase s kořicí jde dohromady. Není to čtyř, samozřejmě s jabkama, no, ale není. Jako to prase s skořicí jde dohromady. Ale to je možná ale fakt lepší než ten cukr kandl. Jakože ten cukr kandl byl dobrý, ale tohle je fakt taky jako ustřel někam jinam. Ne, fakt jsou dobrý, jo. To kávový a tohle je asi nejlepší. Oni jako prostě, ty žebra jsou dobrý do sladka, no. Tyhle jsou hodně dobrý. Jo. Ty si určitě připravte. Jo. Jsou šťavnatý a my jsme je teďka na konci ještě zaudili a to je úplně. Ale jdeme na další. Bohužel, přátelé, strašně nám nepřeje počasí, možná to slyšíte. Opravdu hrozný déšť, bouřka, takže to musíme vzít trošku rychlejš teď. Teď si dáme ty pálivý. Takzvaný liják. No, opravdu už prší 14 dní v kuse, je to hrozný. Ale se nám úplně rozpadly už, jak jsou úžasně hotový. Ne, dobrý, to jsou ty pálivý, jo. Doufám, že mě slyšíte, ale já myslím, že ten mikrofon to snad vezme, jo. To je. Jo, je blízko. Tak, pojďte. Tak, jdu do ní, do pálivek jedni. No, tak jsem zvědavý, jestli budou pálit hodně. Ale jenom začátek, nevím. Čekám, až mi dojde ta pálivost. Jo, jsou ostrý. Není to smrtící, je to pohodě. To měžný, to se rozhodilo rovnit do masa. My tady máme ten smokering vidět. Tady, co točíme, je problém, že my jsme v džolíku a může se stát, že z polí se sem svrhne voda úplně a budeme f***li, takže musíme fakt rychle. Teďka ochutnáme ty český a pak se s váma musíme bohužel rozloučit. Tohle to neuvidíme. A jdeme na ty český žebra. Slyšeli jste to? A jdeme na ty český žebra. Tyhle to bylo k***ráma, já viděl ten blesk, tyhle to bylo 2 vteřiny potom, 3 vteřiny potom, vole. Chce schovat někam, aby nás to necísklo, ale. To je macek. Žebírka jdou vyndat, jdou vytáhnout ta kostička, a ne že ne. Tak, rozřízneme. Opravdu musíme spěchat, protože už je to nebezpečný tady. Takže krásný žebra, jsou hezky šťavnatý, když se takhle uřízneme a okoštujeme. Ty by zasloužil ještě zauzovat, ale jak vidíte, prostě ta situace tady je taková, jaká je. I tak jsou mega žrádelný. Co je dotáhneme v troubě, nebo já nevím. No, protože jako aby do nás napálil blesk, to nechcem. Je to chuťovka, no. Přátelé, dejte odběr, dejte like, dejte si zvoneček. A dejte si žebra, podpořte nás, my pádíme se schovat, jdeme uklidit rychle techniku. Dneska prostě nás to počasí pěkně vypeklo. Mějte se, čau. Čau.